Ahoj, v tomto videu ukážu, jak vytvořit skupinu v Robloxu. Nejdřív je důležité mít 100 Robuxů, to vidíte tady vpravo nahoře. Pokud nemáte dost, musíte si koupit. Klikněte sem a pak na koupit Robux. Pak vlevo vidíme komunity. Klikneme na to. Tady vidíme vytvořit komunitu. Klikneme na to. Pak zadáme název skupiny, jak ji chceme pojmenovat. Můžete přidat i popis. To je ale volitelné. Pak přidáte obrázek, který uvidí ostatní při vstupu. Pak nastavíte, kdo může vstoupit. Buď všichni, nebo jen po schválení. Pošlou žádost a vy ji přijmete nebo odmítnete. Nechám to tak, že můžou vstoupit všichni. A tady vidíme, že to stojí 100 Robuxů. Klikneme zde a pak na koupit. A máš svou vlastní skupinu. Chceš-li žádosti zpracovat sám, klikni na 3 tečky a pak na první možnost. Tady uvidíš, kdo chce vstoupit. Můžeš to přijmout nebo odmítnout. Zde najdeš další nastavení, třeba role. To si můžeš prohlédnout v klidu. Pokud ti video pomohlo, budu rád za like. Tak ahoj.